parlamentní listy dne 7.1.2023 uveřejnili článek s názvem Není to férová soutěž, Bašta lidem popsal, jak ČT chystá debatu. Ti nevěřili. Neříkám ani diskriminace, to je přímo segregace. Není to férová soutěž. Tak se kandidát na prezidenta republiky Jaroslav Bašta zásadně rozčilil nad způsobem pořádání takzvaných superdebat prezidentských kandidátů. Bašta na setkání v Brně zmínil, komu by dával milost, v jakém případě by připustil mobilizaci a mimo jiné řekl, pokud bude proti premiérovi protestovat dlouhodobě 70% občanů, pak odvolání takového premiéra není pro prezidenta možnost, ale povinnost pátek večer patřil v zastupitelském sále v Dominikánské ulici v Brně prezidentskému kandidátovi Jaroslavu Baštovi. Pár slov z jeho života prozradila na začátek poslankyně Lucie Šafránková. Byl vězněn dva a půl roku v době normalizace, byl členem Charty 77, byl ministrem, velvyslancem. Pak už se chopil mikrofonu Bašta. Jdeme do závěrečné fáze volební kampaně, už v tomto týdnu proběhla ve středu první debata, kde se mi povedlo při diváckém hlasování získat 47 hlasů, upozornil. V neděli se uskuteční v Národním muzeu, uvozovkách, superdebata, které by se mělo účastnit všech devět kandidátů, pokud přijde i Andrej Babiš. Slyšel jsem o tom, co na nás chystají a budu mít s tou debatou problém. Chtějí, abychom nejdřív přišli všichni, představili se a pak, aby se prvních šest podle preferencí posadilo do první řady publika a na pódiu nechali diskutovat jen první tři kandidáty. Oni se snaží manipulovat volby. Rozhodli se nám sugerovat, že volby nerozhodují voliči, ale mediální agentury pro výzkum veřejného mínění. Ty, že prý udělají pořadí, Rozdělí kandidáty do skupin a celou dobu to vedou tak, aby nedošlo k debatě devíti kandidátů. Neexistuje rovnost kandidátů. Neříkám ani diskriminace, to je přímo segregace. Není to férová soutěž, rozjel se Bašta. Potitulek? Bašta chce narušit scénář vyvolených. Jediná možnost podle něj je na tuto hru nepřistoupit. Ale trvat na rovnosti přístupu do televizí a debat. Poukázal na to, že zmíněný přístup znamená maření voleb jako takových. Dva kandidáti jsou nominováni vládou Petra Fiali a Andrej Babiš má být ten, kdo má prohrát v druhém kole. Já oslovuji ty, kteří jsou v opozici. Jsem ten, kdo jim chce tento jejich scénář narušit, vysvětloval. Bašta začal kampaň tím, že požádal o důvěru členy SPD, takže má jejich podporu. K tomu se přidalo dalších 70 stran pod iniciativou Zachraňte náš stát. Pokračuje v kampani mimo jiné i tím, že prezentuje svou knihu. Jak Bašta uvedl, komentovali i profesor Drulák, kterého překvapilo, že opravdu autorem je Jaroslav Bašta a zaskočila ho nadčasovost. Cituji: Všem doporučuji, aby si přečetli. Hned první komentář, ten se jmenuje Co přijde dřív, jaro nebo válka, poznamenal Bašta. Potitulek Přímá volba prezidenta je nový fenomén. Pak už přišel čas na dotazy z publika a těch bylo opravdu dost. Prvního tazatele zajímalo: Zda vůbec v českém národě rezonují otázky o soběstačnosti republiky a tak dále. Zda je vůbec šance, aby některé názory, které Bašta prezentuje, vzali lidé za své. Velmi věřím v to, že český národ se vždycky dokáže orientovat. Přímá volba prezidenta je nový fenomén, ve kterém se lhávají obvyklé pokusy o manipulaci voličů. V obou předchozích prezidentských volbách preferovala média někoho jiného, než kdo pak vyhrál první volbě Karla Schwarzenberka a pak Drahoše. To je důvod k optimismu, uvedl zároveň ale řekl, jakou na něj ostatní politici používají strategii. Snaží se ho ignorovat. Já si připadám jako jedna osoba z Harryho Potra. Ten jehož jméno se nesmí vyslovit. Asi vědí, proč se bojí mé jméno říkat. Podotkl Bašta. Dalšího tazatele zajímalo, jestli by se Bašta jako prezident zastal lidí, kterým stát přepisuje národnost moravskou na českou. S tím Bašta nemá problém. Další z občanů připomenul, že jediným protivládním kandidátem je právě Bašta. Zda uvažoval nad tím, že protivládní kandidáti se nedohodli, jakou taktiku vložil Bašta do voleb. Já vás asi zklamu, mám hodně zkušeností. Jakékoliv kuloární dohody se dělají až po volbách, nikdy před volbami, konstatoval. Já bych byl rád, kdyby se postup do druhého kola. Povedl podle abecedního pořadí kandidátů, dodal. Z publika zaznělo i toto. Rakušanové ministerstvo rozhodlo, že nebude kandidovat pan Janeček. Ten nebo onen, tak nakonec vám umetli cestu. Pak jsem se vás chtěl zeptat: Co má na premiérském křesle dělat člověk, který neví, že Česká republika není ve válce? prezident žádnou válku nevyhlásil a nikdo nevyhlásil válku nám, rozčiloval se jeden z místních občanů. Po titulek dalších osm je stejné zboží v osmi různých obalech. K tomu prvnímu mohu říci, ano, zůstal jsem mezi opozičními kandidáty jediným. Jak já říkám, že osm dalších je stejné zboží v osmi různých obalech. To je i důvod, proč se pro moji kandidaturu spojila hnutí, kterým hlasy v minulých volbách propadly, reagoval kandidát na prezidenta. Přestože pan premiér mluví o tom, že jsme ve válce a tváří se tak téměř celá politická reprezentace, tak zatím nejsme. Akorát ta prohlášení, která zněla, tak by vše druhá strana za vyhlášení války považovat mohla. I špatný mír je lepší než válka, prohlásil Bašta. Zarazit válku na Ukrajině, dokud je lokální, dokud se z ní nestane válka celoevropská, nabádá. Připomenul, že prezident vlastně má působit jako obecný ombudsman, napravovat to, co se dřív nepodařilo. Sám osobně není příznivec amnestí. Měl bych jeden speciální typ milosti, Netrestat někoho za verbální trestné činy, pokud nespadají pod nějaký konkrétní paragraf trestního zákoníku. Svoboda projevu musí být nadevším. Jestli bude někdo odsuzován za výroky na Facebooku a nebude tam přímo vyhrožování nebo nepřátelství vůči různým skupinám lidí, těm lidem bych dával milost, řekl Bašta a následoval bouřlivý potlesk. Bašta připomněl, že všechny pálí také nedůvěryhodnost justice. Počet justičních omylů se nejlépe pozná podle toho, jak narůstá počet těch očkodnění, které musí hradit ministerstvo spravedlnosti různým lidem. A to nemluvím ještě o tom, že některá řízení trvají třeba 20 let. Tyto projevy justiční zvule bych eliminoval, přislíbil. Co se týká války na Ukrajině, Bašta podotýká, že Rusko se projevilo jako agresor a zahraniční politika bohužel směřuje k tomu, aby konflikt prohloubila nikoli k jeho řešení. Bude to trvat minimálně celý letošní rok, než k nějakému typu příměří dojde. A zahraniční politika, pokud jde o Ruskou federaci, oni se snaží o multipolární svět, ve kterém by Rusko hrálo podstatnou roli s Čínou. Ukrajina se opírá o podporu Západu. Jako historik a politik se obávám, že to nebude na dlouho, zmínil Bašta. Potitulek platný ústavní pořádek připouští poloprezidentský systém. Lidé se ptali, jak chce Bašta odvolat vládu, což už několikrát médií zmínil. Vycházím ze změny ústavy, ta byla napsána v roce 1992, takže připouští poloprezidentský systém. Článek 62 říká, že prezident jmenuje a odvolává vládu. Tato pravomoc je prezidentovi prostě dána a je jen na něm, jestli ji použije nebo nepoužije. A když se někdo ptá, za jakých podmínek by měl být článek použit, tak říkám, že pokud bude proti premiérovi protestovat dlouhodobě 70 občanů, pak odvolání takového premiéra není pro prezidenta možnost, ale povinnost, prohlásil Jaroslav Bašta. Bašta nepředpokládá, že by se NATO zapojilo přímo do bojů na Ukrajině. Pokud by měli jít naši vojáci do války za hranice, nepovolil bych to. Mobilizaci bych povolil jen v případě přímého napadení České republiky, konstatoval. Pak se ještě lidé opakovaně ptali, zda opravdu může prezident republiky odvolat vládu a také se ptali na předčasné volby, které má rovněž bašta v plánu. Existují ústavní právnici, kteří dokládají, že to možné je. V Čechách je úsloví, že když se sejdou dva právnici, vzniknou tři právní názory. Jediný, kdo má kompetenci pro tyto věci, je Ústavní soud České republiky, Zmínil Jaroslav Bašta. A já k tomu dodám, že za půl roku končí mandát panu Rycheckému v čele ústavního soudu. O tom, kdo stane na jeho pozici, záleží také na nás, jak budeme volit a kdo bude příštím prezidentem.